Zdar děcka, takže tyto žvíkačky, Orbit, ideální do auta toto balení, to musím zaklepnout. Je to super aj na pracoviště. S tím můžete machrovat až do večera před šéfem, taky musím zaklepat. A pozorte, ono je to perfektní aj dom. A takové to domácí žvíkání, však víme, to taky musím zaklepat. Hoši, ale už fakt otevřte. Orbit v praktickém balení, 50 kousků vždy po ruce. Jožko, super, tak zítra.